Ahoj, lidé dobří. Tak se chystám zase na projišťku. Dobrý den. Mě pomáhá elektrika. Dobrý den. Už sama. Tady vás chvilku vypnu. A tady vyjíždím do lesa. Komu vadí ten zvuk, tak se omlouvám, protože to je elektrokolo a ten zvuk, to je zvuk toho kola, když zrovna zabírá elektro. Když šlapu, tak je ticho. No jinak, halt, je tam ten zvuk. Tady budeme míjet hájenky, jsou naproti sobě. Tak,
Kropičky hlad už nevyšlápnu. Kropičky musím si nechat pomoct. Řeknu vám, je to příjemný cestování takhle, hodně příjemný. Tak jsem se byla podívat v lese. Sucho, sucho, sucho. Houby žádný. No. Tak jedu domů. Krásný borový mlází. Právě jsem minula hájenky a blížím se k vesnici naší. Thank you.
Tak, za zatáčkou z kopečka dolů a jsem doma. Dáli na obzoru kostelíček. Jsem doma. Ahoj.